Strana 49, cvičení 7, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Tak se do toho pustíme. Ačko. Třetina z 63 čísel byla sudá, ostatní byla lichá. Kolik bylo lichých čísel? Tak to vypadá jednoduše, tak se to vypočítáme. Třetina, jedna třetina z 63 jsou sudá, ostatní lichá. No, kolik je ostatní? No, když to jsou třetiny, tak to je vlastně z celku. To znamená, celek jsou 3 třetiny, minus 1 třetina, to jsou 2 třetiny. Takže z tohoto počtu čísel 63, 2 třetiny z. 63, to znamená, že to je dvakrát a jeden díl je 63 děleno třemi, to je 21, takže 2 21 rovná se 42. Tak, na co jsme se ptali, kolik je lichých čísel? Takže lichých čísel je 42. Je to tak? Jo, je to tak. Lichých čísel je 42. To nám šlo docela pěkně, tak se podívám zrovna na to B. Tak, první den jsme ujeli tři desetiny dr trasy, druhý den jsme ujeli čtyři desetiny trasy a třetí den nám zbylo uje 21 kilometrů. Že jsem se na to nevykašlal, tak ale stejně. Kolik kilometrů jsme ujeli první a kolik druhý den? Tak, když už jsem se do toho dal. Tak, první den. Jak to tady bylo? Tři desetiny trasy, druhý den. Čtyři desetiny t jako trasy a třetí den nám zbylo 21 kilometrů. Tak, tenhle ten zápis si potrhnu a mezi tím, pak máme, tady máme pravítko, mezi tím musím přemýšlet, jak to mám vypočítat. Tak, no, já si musím teda, tady vím přesně ty kilometry, tady vím přesně ty kilometry, takže já musím vlastně dopočítat, kolik desetin jsem ujel ten třetí den, tak já si to můžu tady takhle představit. Tohle to je ta celá trasa a to je 10 desetin. První den jsme ujeli tři desetiny, druhý den, dejme tomu takhle čtyři desetiny a kolik je tenhle ten, tenhle ten zbytek. Takže to máme 10, já to napíšu sem, 10 desetin, Minus 3 desetiny, Minus 4 desetiny. Tak, a to se rovná jako 10 bez 7, to jsou 3 desetiny. Takže 3 desetiny, 3 desetiny trasy, to je těch našich 21 km. A já mám vypočítat ten první den, už vím teda, že je taky 21 km, protože to jsou tři desetiny a teďka ten druhý den, to jsou čtyři desetiny, no a teďka já vím, že to nesmím počítat hned, že musím mezi tím vypočítat jednu desetinu, jedna desetina trasy, takže to je 21 děleno. Třemi rovná se 7, takže 7 km je jedna desetina a čtyři desetiny trasy to je 4x7 rovná se 28. Takže ten druhý den, kdy ujeli jsme 4 desetiny trasy, jsme ujeli 28 km. Tak, a ten první den jsme ujeli 21. Dobře, tak se podíváme na řešení. Je to tak? Tak první den 21, protože to bylo stejné jako ten třetí den a druhý den 28 km. Tak a teď mě ještě napadá, že kdyby se někdo nudil, tak zkuste vypočítat nebo dopočítat spíš, jak dlouhá byla ta celá trasa.